Vážení přátelé, přišel jsem do styku se skupinou Rekonstrukce státu. Jde tam o korupci a takový ty věci. Já se na to dívám trošku jinak. Já prostě bych tímto chtěl vyzvat všechny, kteří by mě nějakým způsobem chtěli zkorumpovat, že jsem tomu otevřen. Prostě jsem připraven přijmout nějaký ten uplateček, nějakou tu 100 korunku, že ano. Však on se to hodí, že chcete pozvat svatiče na kávu. Prostě korupčníci, tady sám. A jinak, běžte si sednout na tribunu.